Ještě jednou ten turpán, teďka nám tady zaklepal křídýlkama. Je teďka v prostředku toho snímku. Pořád je to daleko, to je pořád přes 200 metrů, daleko přes 200 metrů. Březňačka jede za ním, teďka se blíží k tomu rackovi bělohlavému. Pravděpodobně je to hradec bělohlavý, je to velice daleko. Takže to máte turpana hnědého. Tam je za ním racek bělohlavý, starý. Teďka odletují ti racci bělohlaví. Letí ho pryč do Tramtárie. Ježišmar, to je hejno. Tak je turpan, tam krásně. A hned druhý turpan, takže máme dva v záběru. Dívejte se, máme dva turpany v záběru, turpani hnědí. Teď se potopil.